Zbylo, vole. Oří! Byly naše brambůrky, jediné Přijď tam další kapesník, vole, ať to nezhasne. Počkej. Nebreč, vole, počkej, Ne, ještě, sama ne, ještě vršek, poslouchej. co tam dáme? vole. Dělej, dělej, Smrkat, vole. dělej, ale než to zhasne. Ne. To radši schovám. Tábora, vole. Hrubé na stole, vole. Ať to nepraskne v ruce, Grome. Přepálená vodka. Proč furt brečíš? Já nevím. Tu flašku. Ty si poseral z dne. Já to nejsem. Ale my chceme, abys to měl ve ksichtě. Dělej, smrkej! Počkej, tady tak posvíta, někdo leží na zemi. Jak mám posvítit? Já svítíte, když to točí. No mohli říct celou tu pletu. Já to, dívej, pič, to furt hoří, piče, už je to z toho sračka. Půjčte mi jeden z vás telefon, já si vezmu žárovku a půjdu najít tu flašku. Papírovou. Tam je přesně. Počkej, to svítí. To přestane hořet. Hoří má to, ne. Ty vole, to není. Vršek je tady, vole. Ty piko. Už to nehul. Piče, svítí asi špatně, že? Už to rozsvícuje. Start, stop. No piče, strády, vole. A upaluj, než to zhasne. Hej ty vole, To jim trga bez dlouho na to, že je to Že, nějaký že, obyčejný že. obal. To musí mít dobře sráček, jo. Hrubé. Hej, brdálí trefa. Posvítaně, jo. Mokrý jak kokot. Dělej, Zdeňo, přilož celé. Hej, pod tebou je Pájo, kapesník. Jde, vole. U brusle, u lebe. Jo, už to mám. Hej, ten vršek je taky brutální, děkuji, jo, vole. Vedle. Ty něco děláš, vole. Hej, čekuj, ten vršek, vole. Prostě na stole, vole, pálíme. Au. Hoří. Počkej mě, už to rozsvítil. Nasaď to na tu výšce, Zdeňu. Jo, tak ty jsi to posral, Zdeňku. To ne, to tam nalíváš, to je alkohol. Ty alkohol. Možná, to kterou vzal, víš co. A vaří Ty se. vole, to mě nějaká... Chci rozdělat. No, svíť, já se musím vysmrkat. Dělej, vysmrkej, už dohořívá. No, pojď. Ty vole, to je dobrá sračka, to je... Jak se... Ještě tohle udělám. Počkej, napustně do toho. Pičo, plyn, ne? To bude... Budeš kubnout. Počkej, dej to na to. Tak. Se nepopálíš ruku, Grome. No, a je to hajzl. Pojď. Ještě další víčko máme. Když to hovno hoří. Nebudou nám pak chybět víčka, ale? To nevadí. Je to fakt od toho, že? To je jedno, že co vypije, no. Už mám, nemám. Hoří. Co to je, vole? To je prase. Nechce chytnout, pičo, chytni. Ne, ty vole, to je Už to začíná, ne? Grillujem, no. To jsou sračky jak svíně, a to čuchám. Tak vypni digestor. To znala zapni, ne? To mluví Kate. Ty vole. Jak to je všecko na něho. Ty jsi to přiložil, tak pičo, to skvělé. Tak jsi to odnes, vole. Kurva, co je? Jak se zaprášilo, vole. Ty bičo, dal na mě. Přiložíme. Zaser si. To chytne okamžitě. No, je potom.